čas, ráz, a teď tady tohletou nohou, všichni si tam píchnou takhle, píchněte si do nohy, tu, kterou máte stranou, tak to vyjdu tam, udělám s ní krok. Dva, jdeme vepředu, stojím na ní, a teď se zase vrátím na tu zpátky na tu nohu. Tři, a jdeme stranou, ča, ráz. Teď pozor, pícháme do druhé nohy, jak vás to bolí? Píchněte pořádně, jak to cítíte. Pozor na modráky a jeden dopředu. A dva, tři, ča, raz.